Mé království ale není odsud. Takže jsi král? Zeptal se ho Pilát. Sám říkáš, že jsem král, odpověděl Ježíš. Narodil jsem se a přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo patří pravdě, mě poslouchá. Co je pravda? Řekl Pilát. A tak to místo dostalo jméno Beršeba, studna přísahy, neboť si tam oba přísahali. Poté, co Hospodin Bůh řekl Abramovi, odejděte ze své země, ze svého přízemstva a ze svého otcovského domu, kde přát a vydat jim hospodina. Abramovi příště dlouho bydlel ve filištinské zemi. Po nějaké době se vznesl Abramovi zkoušet a zavolal. Abrahame, zde jsem, odpověděl.